3 minuty první čtvrtiny. A David Kranz. To bych trochu živější. Ano! Ha! Skvěle, takže... No, to je ono, konečně ta energie. A konečně... Zadovkou to tam zatočil do koše. Nevadí. Královští Sokoly znovu... Z Hradeckých Sokolů zaslouží, aby jeho trenér pozval na nějaký onťák, tak to byl Vojta Kalný, ale tady tohle to už... Slemba Otryho. A pojď, výborně. Výborně. Otryho zadovka a ze 47. Výborně. Mácím košem trestá Královské Sokoly dvěma body. A David Kranz. David Kranz. Šilo pro tenhle ten útok domácího celku. A je to tam. Slona. Maxima Šturanoviče. Ondra Peterka dlouhá střela. A je tam. Ondra Peterka. S odskokem červených proti ním. BK Redstone Olomoucko. Oh, wow. Lobro Mandalinič. David Kranz. Oh, pojď dobře. David Kranz. A dlouhá střela Ondry Peterky za 3 body. A to bylo... A výborně, to bylo... Ale dobře, dobře. Ve třetí a...